Haló, tady Kypr je dvě lodě, věnujte, haló, věnujte se tady této vodě, protože tady opravdu je veliký tlak, tak ty lodě musíte držet, nebo budete až na Dunaj. Tady v Petrově, za mostem je hned napravo nové přístaviště, kdo to nezná. Tam můžete zaparkovat, tady nikde před mostem neparkujte. Je to soukromé parkoviště a tady ta jedna plocha na ten betón je pro cykloloď, která za chvilku přijede, to je osobní loď, ano? Tak kdo tady bude chtět jít na zmrzlinu nebo na jídlo, tak za mostem doprava. Hned tam máte možnost zaparkovat. Jak se budete vracet? Od půl druhé do dvou je přestávka. Nezapomeňte, to vás nikdo nepustí. A nejpozději před půl šestu, abyste byli tady, se budete vracet. Jo? Kdybyste se někde náhodou... Tak se doproti. Až jen. Zapni stopky. Máš tam stopky? To bude. A je, na pravou. Studená voda byla. No, chci vidět, jak se rozjedu. Jak se rozjedu. Možná.
Už to jede. Může jet. No sláva. Pomáhal. Kam jedeme?